Coral Creek. Ten už z průvce Kershaw. Krásná řada lockbacků. Pěkně odstupňovaná podle velikosti. Já jsem si teďka uvědomil, vždycky jsem si myslel, že mají jenom 3 schody. A oni mají v podstatě 4 schody. Tohle by měl být druhý nejmenší. Pak následuje ještě jedna velikost a potom je klasický 5-palcový lockback. Ta kombinace se dřevem mě přijde nejšťastnější. Na paroch moc nejsem. Moderní materiál ocenějí asi taky jiný, když tam je G10. To dřevo mě přijde přesně akorát pro tohle ten typ nože. Vypadá s tím velice krásně.